Jsou tady nové zprávy z vašeho města, pojďte se na ně podívat. Trpělivostí se teď musí obrnit řidiči v Trutnově. Na obou koncích páteřní komunikace je doprava omezená. Začala dlouho avizovaná rekonstrukce Horské ulice v Horním Starém Městě a k ní se o víkendu přidala ještě modernizace Náchodské ulice v Poříčí. Nejvíce jsou práce vidět na cestě do Úpice. Od mostu k psímu útulku se jezdí po seškrabaném povrchu. Dopravu řídí kyvadlově pracovníci stavby v reflexních vestách. V noci jsou zapnuté mobilní semafory. Opravuje se ale i na dalších silnicích v blízkosti Trutnova. Nový železobetonový most vzniká ve Lhotě přes Petříkovický potok a město se pustilo i do rozsáhlých úprav uvnitř sídlišť. Zkrátka a dobře, léto začalo a s nimi i tradiční velké rekonstrukce. S rezervou při cestování by měli počítat všichni motoristé. A teď na veselejší téma. Trutnovská muzejní noc se tentokrát nesla ve skautském duchu. Do muzea pod Krkonoší se mohlo zdarma. Nechybělo povídání o Jaroslavu Foglarovi, skautské hry ani muzika. Slavnostní začátek muzejní noci na skautské téma si před muzeem pod Krkonoší vzali na starost trutnovské mažoretky Nemezis. Po zahájení akce přišla na řadu vernisáž výstavy Skautská lilie. Návštěvníci se potom mohli rozptýlit po muzeu. Bylo plné skautských knížek, her i výrobků. Pokud se přihlásil hlad, mohli ho zahnat malou svačinkou. Sádlo? To je domácí sádlo, nebojte se. Doprovodný program se odehrával v režii skautských junáků. Pro děti připravili v trutnovských uličkách hru Stínadla. Příchozím nabízeli také knížky na své burze. To bych vám ještě doporučil tohle. Dva divoky, tam jsou návody, jak vyrábět všechno možný indiánský věci. Návštěvníci si mohli vyzkoušet i svou zručnost při výrobě turbánků. A teď je důležitý tady to podhodím. To je první křížení. Pak si to takhle chytnu. A dělám. Kde? Takhle? Dolů, nahoru, dolů, na haven. Skautské odpoledne se v muzeu protáhlo až do pozdních večerních hodin. Příchozí si kromě muziky poslechli vyprávění Aleny Křivské o Jaroslavu Foglarovi. Promítal se také film se skautskou tématikou. Milovníci letectví se sešli ve Volanově. Konal se tam 10. ročník setkání ultralehkých letadel. Počasí akci příliš nepřálo. I přesto se na letišti nedaleko Trutnova bylo na co dívat. Den s dračí letkou ve Volanově pokazil vítr a déšť. Přišlo kvůli němu méně diváků a přiletělo i méně letadel. Místo stovky se jich na 10. setkání dostavilo jen 30. Trošku mě mrzí, že jako každý rok to počasí na nás trošku kašle, ale víte, ono, ty, co říkali, že poručí větru dešti, tak víte, jak dopadly, takže my to neumíme ani. Takže budeme to muset nějak přežít. Já věřím tomu, že se to trošku umoudří, ale samozřejmě, když bude malinko kapat, tak jsme z hor, ale něco vydržíme. Ranou zděla akci zahájila historická skupina císařského pěšího pluku. Slavnostní mu výstřely zděla! Připravit! Pál! Největším lákadlem byly letouny z obou světových válek. Akrobatickými kousky zaujal například červený dvojplošník Jana Rudzinského z Pardubic. Nechyběl ani doprovodný program. Předvedli se parašutisté, hasiči, modeláři i mažoretky. Návštěvníci si mohli letadla prohlédnout také zevnitř, čehož mnozí využili. I přes špatné počasí se nakonec sraz ultralejtů vydařil. Především díky rodinné a přátelské atmosféře. A na závěr pro vás máme ještě jednu informaci týkající se dalšího dopravního omezení, tentokrát na železnici. Z Trutnovského hlavního nádraží od úterý 23. června nejezdí vlaky do Jaroměře. Výluka potrvá až do 10. srpna. Cestující mohou využít náhradní autobusové spoje, které se řídí výlukovým jízdním řádem. Přeprava jízdních kol v opravovaném úseku je nabízena jen omezeně. A to už byla poslední informace dnešních zpráv. Mějte se hezky a naschledanou.
Máte své rodinné záznamy na starých VHS videokazetách? Máme pro vás řešení. Přepis vašich starých kazet na DVD, flešky nebo přímo do vašeho počítače. Doneste kazety se svými rodinnými záběry do sběrných míst obchodů Michael Elektro v Hradci Králové a Pardubicích a do týdne si odnesete vaše video vzpomínky, které už nikdo nezničí. www.přepiskazet.cz. Potřebuje váš počítač vyléčit? Něco nefunguje jak má nebo vůbec? Nechte mě vám pomoci. Přijedu až k vám domů nebo do vaší kanceláře. Váš počítačový záchranář z Hradce Králové. www.počítačovýzáchranář.cz nebo volejte servisní linku 775 441 526.